Milane, jménem vedení klubu FC Slovácko vám gratuluji k tomu, že jste stal hráčem, který odehrál nejvíc zápasů v české lize. Přeji vám hodně zdraví, hodně sportovních úspěchů, ať brzy zdoláte metu 500 zápasů, samozřejmě v dresu FC Slovácka. Ahoj Milane, moc ti gratuluju k tomu úspěchu, který si dosáhl. Myslím, že jsi jednička, nebo určitě jsi, a největší radost z toho určitě by měl můj táta a věřím tomu, že se na tebe dívá z vrchu a že bude s náma teď oslavovat. A co přeju nejvíc, tak zkuste porazit Spartu a dej tam aspoň 2 góly. Tak, ahoj. Milý Milane, blahopřeji vám k rekordnímu počtu startů v naší lize a děkuji za skvělou reprezentaci města Uherské Hradiště. Přeji vám do budoucnosti, ať vám vydrží ta vaše pověstná rychlost, tak na bránku a ať se vám vyhýbají zranění. Čau Milane, tak jsem si to dal tady do kalkulačky a zjistil jsem, vypočítal jsem dokonce, že tě čeká 437. start v lize v kariéře, což je neuvěřitelné číslo. Na té kalkulačce mi nevychází to, že vlastně už bys mohl být dospělej a nějakým způsobem tu kariéru ještě nastartovat ještě líp a mít před sebou spoustu dalších zápasů. Ne, samozřejmě dělám srandu, já ti gratuluju strašně moc k tomuhle číslu. Jsem rád, že jsem s tobou na začátku té kariéry mohl hrát a věřím, že ještě budeš dlouho rozdávat radost a bude ti pořádně jezdit ten V-Pux Dezla. Čau. Ahoj Milošu, tak jsi to kurňa dokázal. 437 startů. Jsi největší legenda v historii České ligy. Zdravíme tě z Plzně, máme tě rádi a přijde ještě aspoň 50. Drž se. Čau Milánku, vzpomínám si jako dneska, když jsme u tebe přespávali na bytě a schovávali se před Karlem Jarolímem. Kdo by to v té době řekl, že zrovna ty překonáš rekord v počtu ligových startů. Obrovská gratulace a jenom to dokazuje, jak máš fotbal moc rád. Držím palce, aby těch zápasů ještě pár přibylo, aby si to užíval pořád tak, jak si to užíváš doteď. Zdravím tě, ahoj. Nazdar Milánku, vzpomínám si, jako by to bylo včera, když jsi přišel poprvé do tehdejšího Synotu okusit prvoligový chléb. My tě tehdy vodili po Uherském Hradišti za ruku, aby se s námi nestratil, no a ono se to vyplatilo. Tímto bych ti chtěl pogratulovat k famóznímu rekordu a popřát ještě, ať ten zápasový polštář navýšíš. Smekám před tebou klobouk. Milánku, volali mě, že ti mám něco říct, tak já ti ho teda řeknu. Gratuluju ti překonání rekordu v počtu ligových startů. Držím ti palce, hrej to co nejdýl, jsi borec, zdraví tě Polon. Milane, velká gratulace k tomu, že udělal opět další rekord. Samozřejmě ti přeju, ať ho ještě překonáš, ať se ti daří dál, hlavně ať ti přeje zdraví a doufám, že se ještě mockrát uvidíme na ligových trávnicích. Měj se hezky. Ahoj Milane, obrovská gratulace k neuvěřitelnému milníku, je to prostě úplně perfektní. Musím říct, že mi ctí, že u toho můžu být a já jenom doufám, že ti vydrží zdraví, že u toho budu moct znovu být a rozšíříš ty starty a vydržíš na tom hřišti co nejdéle. Ludvo, jsi borec, obrovská gratulace k tvýmu rekordu v počtu startů v české lize. Já tě už asi sice nedoženu, ale u spoustu tvých zápasů jsem byl taky, takže doufám, že i budu. Měj se. Tati, jsi fakt dobrý a my ti s mamkou moc gratulujeme a jsi naše jednička a dneska tu Spartu poražte!